Nejen mladoboleslavští příznivci dechovky se každoročně těší na konec května. V tomto období se totiž už 11. rokem koná pravidelná vtelenská dechparáda. Festival dechové hudby se pravidelně koná v areálu zámku Stránov v Výzerním Vtelně. Pořadatelskou kapelou je krajanka Václava Hlaváčka. Budou 4 kapely, loni byl 10. jubilení, tak to byla taková výjimka, že jsme měli 6 souborů tady, ale letos budou 4. Přijede Dobrovanka, což je domácí kapela, potom přijede Frištátská Javořina, což je kapela z Valašska. Myslím si, že si mají diváci na co těšit, protože nádherné valašské kroje a valašské písničky, to stojí za to. Pak přijedou legendární Babouci z Jižních Čech a v finále obstará krajanka tradičně. Loňskou vtelenskou dechparádu ozdobil svojí účastí nestor české dechovky Josef Zíma. Ten sice letos na Stránov nepřijede, ale i tak se mají návštěvníci festivalu na co těšit. Zvolili jsme variantu trošku jinou, ne po té stránce umělecké, ale spíš, aby diváci měli radost nejenom z dobré muziky, ale i z dobrých pochutin. A letos máme takovou novinku, že budeme prezentovat mák. A když jsem to říkal poprvé, tak si plno lidí myslelo, že teda ve Vtelně budou nějaké drogy, ale nebudou žádné drogy. Opravdu bude pouze z máku olej a sladké pečivo. Ten doprovodný program, který bude doprovázet celý ten den naplněný dechovkou, co tam ještě všechno diváci nebo ty posluchači najdou? No samozřejmě, a to především, mohou se podívat na zámek Stránov, který se rekonstruuje, ale velká část je k vidění. Myslím si, že to stojí za to, protože je velký pokrok na tom, jak to teda na Stránově vlastně vypadá. No a potom tradičně ty pochutiny, tak jak už to bývá na takových akcích, klobásky, stejky, dobré pivečko, a letos, tak jako v loňském roce, jsme zůstali i u dobrého vína, takže bude i ochutnávka dobrého vína. A zbývá dodat pouze termín. Vtelenská dechparáda se koná v neděli 31. května. První tóny zazní ve 14 hodin a koncertovat se bude za každého počasí. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.